Čekej. Čekej. Podej. Dobře. Podej další. Tu mi neber. Podej další. Ne, tu mi neber. Podej další. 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 Podej další, ano. Dobře. Podej další. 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 Ne. Podej další. Podej další. Ne? Podej další. Podej další. Podej poslední. Ne mě. Podej další. Super, výborně pes, super, a volno. A ty můžeš. Ne, dobře. Pes volno, volno. A ty můžeš. Ne, dobře. Ještě můžeš. Ještě můžeš. Super. To je pes volný.